Ahoj, vítám vás u čtvrtého dílu ze hry Grounded. Dneska bych tady udělal trošku pořádek. Už se mi nelíbí, jak tady máme všechno poházený, ale hlavně už nemáme kam vykládat věci z našeho inventáře. Na tady tu čestku, nebo tady na ten úložný prostor, tak budeme potřebovat listy. Ty si myslím, že byly kousek tady u toho, u těch laserů, takže to by nemělo být problém. Ale nemáme sekirku. Nemáme sekirku, takže bychom potřebovali někde najít ten kvarcit. Myslím si, že bychom ho tu někde mohli nalézt. Nevím, jak je to úplně vzácný. Vím, že jsme to našli v takový té jeskyni. No, možná, když tak tady koukám, zdá se, že tady jen tak úplně není ten kvarcit. Ale my jsme si ho přinesli z té jeskyně. Tady to je co? Tohle je jíl? Jo, to je klej. To je klej, dobře. Tak a tady někde jsme bydleli, ne? Já jsem se dokázal ztratit. Hergo, tak se mi tohle povedlo. Jo, tamhle už to vidím. Tady pobereme houby, protože já si myslím, že v tomhle dílu budeme pít hodně tu špinavou vodu a to nám udělá hlad. To nám udělá takový hlad, že budeme muset hodně pít. Protože té vody spotřebáváme tolik, že mě nebaví furt tu někde poletovat a schánět tu vodu. Hlavně tím trávíme strašně moc času a pak nestíháme ty ostatní věci. Takže vezmu tady ten kvarci, ten by měl být tady někde. Tady to, že by to bylo. Jo, to je ono. No, myslím, že si vezmu takhle ty 4 kusy a budu ho nosit u sebe. Protože s tím se opravuje, se zdá úplně všechno. Opravit, jeden kvarcit, opravit. Máme opraveno, super. Rovnou si myslím, že bychom mohli opravit i tohle kopí. Super. A jinak ten zbytek asi řešit nemusíme. Tak, tady jsme viděli teda ty keře, nebo ty listy velký. Takže ty tu rovnou pokácíme. No tak padni. No, už jsem si myslel, že ne. Tak, to máme na jeden ten úložný prostor. Já myslím, že když bychom rovnou natěžili ještě na jeden, tak by to nebylo vůbec špatný. Ono tyhle listy určitě na něco využijeme, takže ty se nestratí. Ale by mě zajímalo, jestli vás tahle hra baví. Jestli už jste si ji někdo koupili a jestli ji taky hrajete. Protože mě přijde úplně super. Hele, tady jsou nějaký výzkumný bodíky, tak to seberem. Jinak se zdá, že tady pod vodou asi nic není. To je teda velká louže. Tamhle by se dala najít nějaká pryskyřice, ale tu úplně potřebujeme, tak to řešit nebudeme. Vzhledem k tomu, že je noc, tak abyste co viděli. Oh, co to je? Co to je? Viděli jste to? Larva. No to dost bolí. To je dost silný. Oh. To nás asi zabije. Kde se to tu vzalo? Přeším tady nahoru, bychom předtím mohli utíct. Jo, zdá se, že jo. Já bych rychle, nevytvoříme si. Ale co lukem? Lukem bychom se toho mohli zbavit, ne? Jo, super, takže nám to rozbilo náš úložný prostor, se zdá. A evidentně to útočí i na ten workbench. Co to je za parchanty tohle? No tak tohle z toho nám zase pěkně znepříjemní akorát život. Nám došly šípy, se zdá. Mohli bychom si vykraftit aspoň něco na léčení. Myslím, že si rovnou vyrobím dvě. Jednu si jakhle použiju. No a zkusíme se s tím utkat, no. Vzhledem k tomu, že už nám došly šípy. Tak, jedna larva je dole, se zdá. A kam zmizá ta druhá? Tíkala tudy. Tíkala tudy, ale kam to uteklo, to teda nevím. Vůbec nevím ani, kde se to tu vzalo. Protože to jsme za celou dobu nepotkali, tu larvu. Nevím, jestli je to tím, že je noc. Že my jsme moc v noci nehráli, nebo... Co to tu slyším, jo, tady toho červeného jizlika. Tak, ty jsou v pohodě, ty nám neublížej. Máme plný inventář, no.
Co s tím? Tady bychom si mohli vyrobit jedno lano, protože tam máme na to materiál. Tím ušetříme snad jedno místo a mohli bychom si tu sebrat ty chlupy, jo, nějakou tu srst. Takže ta larva se zdá, že nám utekla, ta druhá bohužel. Tamhle jsou vidět další asi výzkumný body se zdá, to nepotřebujeme. No, tak zkusíme si tu pozbírat aspoň ty šípy. Nemůžeme pozbírat ani šípy. Můžeme vyrobit, nemůžeme vyrobit. No tak začneme tím, že si postavíme tu, ten úložný prostor, který jsem chtěl stavět. No a pak to tu musíme teda uklidit. Zdá se, že i ten workbench nám poškodili. Takže to znamená, že bychom si tu měli udělat nějaký zdi. No, když je to takhle, tak především, jestli to chceme stavět tady. Jestli by nebylo lepší si najít nějaký rovný místo. Nebo minimálně rovnější místo. Asi se vyspím do rána a podíváme se, kde bychom tu bejsku postavili. Protože tohle, toto se mi nelíbí. To se mi nelíbí. To nechci, aby nás takhle mohli napadnout a my jsme měli problém. Tak, mělo by být ráno, každou chvíli se rozední a koukneme se teda, kde bychom mohli bydlet. Chtěl bych zůstat někde tady poblíž toho středu, aby jsme to měli na všechny strany kousek. A skoro jsem tak uvažoval tady v tom místě, kde jsme začínali. By to nemuselo být úplně špatný přece. Tady jsme vylezli z téhle díry, co kdybychom si to tady ohradili. To by na nás furt mohli skákat ze zhora, že jo. Tak to asi nebude úplně nejrozumnější nápad, dobře, tak to asi ne. Zkusíme vymyslet co jiného. No chvilku jsem tu tak pohybíhal a nenapadá mě nic, co by bylo nějak rozumnějšího nebo úplně lepšího. Tady je to docela rovina, tady vedle těch laserů, nebo tady vedle té mašiny, tak prostě tady si něco postavíme. V první řadě ale budu muset vyřešit žízeň, protože už zase máme žížu. Takže tady zaběhneme k pitíčku. Pěkně se tu napijeme, super. I to bytíčko, že tu je, když z něj bude takhle furt se objevovat ta šťávička, tak by to bylo fajn. Měli bychom kousek od baráku hned pití. Tak, než se pustím do stavby stěn, tak bych si tu udělal asi nějaký inventáře. Tím myslím, že začneme. Takže pustíme si tady crafting a tady v utilities to bylo storage basket. OK, myslím si, že tady když tu postavíme, tak to nebude úplně na škodu. Co ty mrcho po mně chceš? Tak, super, je po ní. Tak, vyházíme tam asi v tuhle chvíli. No, všechno úplně ne, že jo. Už zase mě tu napadne nějaká masařka. Hergo, co se vám holky udělal, že po mně tak jdete? Ani jsem nestihl vyložit ty věci. No, nechce se mi tam vykládat jídlo, to vykládat nebudem, protože to by nám stejně akorát někdo přišel sežrat. Ale vyložil jsem všechno, nebo co nejvíc toho, co jsem mohl. Vrátíme se teda tady k tomu místu, kde jsme měli tu původní bejsku, kde nám to rozkuchali. No a pomalu se pustím do přenášení těch věcí. Budu muset tady pozbírat všechno, co se tu kde válí. Nevím, jestli ty věci nám začnou mizet, nebo jestli já mizej. To uvidíme. Tak já to tu jdu prostě všechno takhle pozbírat, co půjde a pomalu to přenášet. Tak, první cestu máme za sebou. Myslím si, že by bylo i fajn si tady postavit ty úložní prostory. Ale bohužel na to teďko nemáme dost materiálu. Mohli bychom si vyrobit nějaký provazy ještě. Provazy bychom mohli. Suchá tráva. Nemáme suchou trávu. A nemáme tyhle ty kameny. Tak to by neměl být zase takový problém. Tu trávu vidím, takže tu pokácíme. To bude v pohodě. Tak pojď ke mně. Teď druhá věc byly ty kameny. Ty kameny buď najdeme na zemi, anebo tady najdeme ale takhle jeden větší. A prostě si ho rozbijeme. Kladivo máme, takže to nebude žádný problém. OK, je rozbitý. Tak, pozbíráme teda takhle všechno. Kdybychom si mohli teda udělat i úložný prostor tady na ty stavební materiály. A hele, tady je tlačítko, když zmáčknete B, tak se tu objeví takhle nějaký construction. To vypadá docela fajn, to vypadá docela dobře. Tak, tohle je na lok a tohle je na to. OK, takže myslím si, že první bych udělal tohle. Asi jakýmhle způsobem. A můžeme rovnou si tu dá postavit i tu druhou věc.
Teď nevím, kterou jsem to stavil. Haha, poradíte mi. Myslím si, že tuhle jsem nestavil. Tak, to dáme hned vedle. OK. Dáme postavit, super. Tohle postavit nemůžeme, tady nám chybí provazy. Můžeme si vyrobit teďko provazy? Provaz je tady. Jeden. Dva. Tři. Potřebujeme ale čtyři, že jo? Potřebujeme čtyři. Ale... jak se to tam ukládá? Super, takže potřebujeme tu trávu. To je tady z toho, když to pokácím. Pamatuju si to dobře? Nebo to bylo z něčeho jiného? Ne, to bylo na zemi. To jsme museli vlastně sbírat na zemi. Tady z toho je ta... tady ta velká, že jo? Jo, přesně tak. My potřebujeme tady ty plant fibry. Tohle, když bych pokácel ten malý kousek, tak z toho je... to je ono, hele. Super, takže myslím si, že tohle už máme taky dost. Takže bychom si mohli dostavit ještě tady to úložiště. A tam by měla jít takhle naskládat tahle tráva, jestli se nepletu. Jde to? Jasně, jde to. Super. Já si sice myslím, že bych radši stavil už z tohohle tvrdšího materiálu, nebo aspoň si myslím, že tady to bude tvrdší. Ale uvidíme. Uvidíme. Tak, zaběhneme si teda zpátky, jestli tam ještě něco zůstalo. Určitě tam něco ještě bude. Tak, vzhledem k tomu, že tu máme ty kusadla a ty larvy, tak si dáme analyzovat. Protože ty jsme ještě neměli, tu larvu jsem viděl poprvé. Jo, a máme tady akorát nějakou zase dekoraci na zeď. Bohužel. Tak, jsme tady. Tady máme nějaký materiály a já si myslím, že určitě budeme potřebovat ještě workbench. Workbench je tady. Jsme se ho postavili takhle k tomu. To by asi muselo být špatný. Potřebujeme k tomu nějakou pryskyřici. Jasně. A budeme potřebovat tady ty. Šup. Workbench máme hotovej. Super. A už zase máme žízeň. Už nás zase trápí ta žízeň. No, přemýšlím, co teď s tou žízní, no asi budeme hledat zase něco k pití, že jo? Co bychom s tím chtěli dělat jinýho? Tak, pokusil jsem se nějak uklidit ty věci, no a teď teda půjdeme pro nějaký to pití. Já myslím, že když bychom vyrazili zase k tomu našemu pitíčku, tak by tam něco třeba mohlo být ještě, ne? Ale evidentně jdu, bůh ví kam. Kde je to pitíčko vůbec? Támhle. Jo, a je tu zase bumbání, takže se takhle pěkně napijeme doplna a běžíme zpátky. Já jsem ještě se inteligentně zvládnul vysvlíct. Takže já bych si to takhle všechno zase na sebe nasadil, ať jsme plně oblečený. A tady si hned vedle toho hodím ještě věci, které chci furt nosit u sebe. Tak, tady máme nějaké jídlo, to bych mohl hodit na druhou stranu. No a všechno to, co bude mezi tím, tak to jsou ty naše věci, co přenášíme. Ať se v tom trošku vyznám, protože v tom začíná mít opravdu bordel. Tak, jsme napitý, jsme najezen. Já myslím, že bychom se mohli zkusit pustit do nějaký teda stavby. Úplně nevím, jak to funguje, protože jsem zatím nic stavět neskoušel. Jo, a tady jsou ještě takhle nějaký další ty. OK, OK. Takže já myslím, že bychom mohli začít zdí. Buď je to za tři tyhle sty, anebo za čtyři tyhle. Tak já myslím, že bychom mohli začít touhle stu zdí, to bude asi jednodušší. No, dal bych jí takhle teda vedle sebe. No, když tak teď na to koukám, tak třeba takhle. Nemusí to být nějak pravidelný. No, to stejně vypadá trošku líp, když to není pravidelný. No, myslím si, že bychom mohli zkusit něco takovýhodle. Když teďko nad tím tak přemýšlím, tak budeme chtít určitě nějaký dveře, že jo? Aby jsme se mohli chodit. Tak dveře bychom si mohli postavit tady. Takže tady takhle nějaký ty dveře. No úplně teda mi to nejde nějak napojit na to. Zvenku, že bych to měl stavět. Že by tohle bylo ono. Aha, takhle, dobře. Takže doporučuji začít dveřma. Nevím proč, ale když jsem nezačal dveřma,
tak se mi to chovalo nějak divně. Tak jo, nějaký návrh bychom tu měli. Myslím si, že tady na to ještě budeme chtít takhle postavit pak druhý patro, aby to nebylo tak nízký. No a myslím, že takhle by to zatím mohlo být fajn. Tak, teď budeme muset teda sehnat hodně tohoto materiálu. Potřebujeme tady teda ještě provazy na ty dveře, OK. Tak, materiálu na provazy jsme měli hodně. No a máme dveře, super. Tak. Kde je tady ten materiál? Já už si ani nepamatuju, z čeho jsme to přesně těžili. Jestli to bylo z těch pampelišek? Super. Jo, takže z pampelišek máme tady ty tvrdší materiály. Takže vlastně budeme mít pampeliškový dům. No, to bude hodně pampelišek. To bude asi hodně pampelišek, když tak na to koukám. Co tady z toho spodku? Získáme z toho ještě nějaký kus? Tohle z toho jsou materiály a provazy, OK, ty se jaky budou hodit. Máme tady ještě nějaký jed. Předpokládám, že ten bude taky z té larvy, kterou jsme zabili. A s tou můžeme udělat rubber. K čemu by nám to bylo? Sice nevíme, ale dobře, tak když bychom si ho udělali, můžeme ho analyzovat. Ale analyzovat nejde. OK, takže prostě časem třeba zjistíme, k čemu je dobrý. Tuhle chvíli nemáme tušení. A tady s ním tyhle ty dvě potvory. A vzhledem k tomu, že je noc, tak se půjdeme vyspat. Máme krásné ráno, dobrý den, jak se všichni máte. Já tu pozbírám zbytky materiálů, co tu zůstaly. Zaběhnu k té naší nový bejsce, opravím si sekeru. No a pustím se zase do těžení a stavby. Opět se dostáváme k naší starý pohádce a tou je žízeň. Jak tady takhle těžím ty pampelišky, tak jsem koukal okolo sebe, kolik jich tu vůbec je. Říkám si, co se vlastně stane, až ve chvíli, kdy my všechny ty pampelišky stěžíme. Jestli vůbec tady v té hře dorůstají znova, nebo jestli pak máme smůlu, je jich vůbec omezený počet? Protože jestli nedorůstají, tak si myslím, že budeme mít brzo problém. Tak, co tady, budeme mít štěstí na vodičku, nebo na šťávičku, protože zase máme žízeň. A zdá se, že opět tady něco bylo. Super. Takže tohle místo je úplně skvělý. Protože vždycky, když budete mít žízeň, tak se tu můžete napít. Tak, tady máme další pampelišku. Tak si ji vezmeme domů. Hele, tohle jsem asi taky neskoušel ještě pokácet. Aha, takže to znamená, že všechny ty nástroje tu budou mít víc týrů, to znamená víc nějakých variant. Máme tady nějakou jinou sekeru? Ne, my jsme se zatím jinou nenaučili. Mohli bychom si ale, když tak na tím přemýšlím, udělat ještě tuhle lopatu. Protože tu jsem chtěl taky vyzkoušet. Myslím si, že ještě jednu tady tu, teď nevím, co ono to přesně je, z toho ořechu, tu skořápku bychom tu někde měli mít. Jo, jednu tady máme. Takže si vyrobím takhle tu lopatku a skvělání vyzkoušíme. Mám totiž několik teorií a věcí, na které bych tu lopatku chtěl vyzkoušet. Jednak je to vydloubnout takovou tu živoucí věc, která leze v podzemí většině a vůbec netuším, co to je, nějaká asi larva taky. Jenom doufám, že teda až to vydloubneme, tak to nebudou ty šílený larvy, co nás tady vraždili. Položil jsem si věci, říkal jsem si, že aby jsme celý díl nestrávili jenom tady tím mým stěhováním, tak se vydáme trošku na ten průzkum a vyzkoušíme zároveň i tu lopatu v tom průzkumu. Tak jednak tady někde jsme viděli ten klej, to bláto, nebo ten jíl. Nevím přesně, kde to bylo. A mám pocit, že to bylo někde tady v okolí hned. Tady někde byla louže. Já žádnou louži nevidím, pochopitelně, jak už to tak bývá. Takže nevidím ani žádný ten klej. Tak jak je to vůbec tady s pavoukama v tomhle prostoru?
Žádno nikde nevidím, to vypadá dobře. Co je tohle, to vypadá jak mraveniště. No, tady nějaká chodba dolů, dlouhá chodba dolů. Tady pak je tma dole. Já pochodeň u sebe nemám. Mohli bychom si vyrobit nějakou. Když tamhle zaběhnu pro ty slimy, tak bychom mohli. Takže já pro ně takhle rychle zaběhnu. Utečeme zase ven. Vyrobíme tu pochodeň. Půjdeme tam z pochodní, aby jsme něco viděli. Takže bez pochodně tam líst. Ne, ne, nejsem vlázen. Tak, už tu máme světlo a nikde tu nic nevidím. Musíme jít dolů. Tady je kvarzit, to je fajn. Kvarzit ten chcem. A hele, mravenec. Ale počkej, ten je nějaký velký tenhle mravenec. Co to je záč? Au. Jo, to je mravenčí voják nějaký. Ale o to, to teda pěkně bolelo. Takže evidentně jsme našli mraveniště. No, nevím jak úplně s ním správně bojovat. Vypadá nějaký zaseklý, tak zkusím do něj mlátit. Třeba to jde, třeba umře. No, došla nám výdrž. Naštěstí on nás ignoruje. To skutečně vypadá, jako by se zase. Super. Tak jsme aspoň z něj pozbírali a já si myslím, že to jsou ty části, které nám chyběly k té lepší, nebo nový tady jsme měli někde tu zbraň. Larva Blade, OK, ten jsem si ani nevšiml, že můžeme udělat. Ale tady, Ant Club. Ant Party máme. Jo, to znamená, budeme si moct vyrobit novou zbraň. Už na ní v tuhle chvíli máme všechno. A než tam půjdu zpátky dolů, tak si uděláme další pochodeň. A chtěl bych si natěžit ještě ten kvarcit. Jasně, ale bohužel na to teď nemáme materiál. Ten tady stojí a něco nese. Kdybychom ho zkusili ještě zabít. Zabijeme Worka. Worka zabít to není žádný problém, takže... Především z čeho bychom tu teď nejjednodušeji získali tu, tu trávu. A by mohlo někde něco růst, ne? A tady, ale to není ono, my chceme tady ty malý. Jednu, druhou, třetí, čtvrtou. A myslím, že to je pro nás dostatečný. Co tahle kytka, to se taky dá pokácet? Ne, tohle něco se nedá. Tak zaběhneme zpátky do toho mraveniště, vytěžíme si ten kvarcit. A myslím si, že se vrátíme zpátky k domovu. Chtěl bych si totiž ještě vyrobit a vyzkoušet tu novou zbraň. Tady je ta pochodeň. Tu bude úplně jednoduchý vyrobit. Vezmeme si ji do té slabší ruky. Tak, super. Ten kvarcit, ten byl tady hned na začátku. Tady jsem ho viděl. Takže se ho pěkně jako rozbijeme kladivem. Ať máme víc toho kvarcitu. Když jsem zjistil, že se s tím opravou v podstatě všechny nástroje, tak to určitě potřebujeme. Ten určitě potřebujeme. A když tak se ještě nacházel v té jeskyni, jak jsme byli na začátku pod tím jedním laserem. A tamhle vidím dalšího toho bojovníka mravenčího. Já myslím, že to pro teďko necháme to mraveniště bejt. Podíváme se sem později. Až budeme mít trošku ty lepší zbraně. Tak, vyběhneme zase nahoru, na světlo, super. Tak, když už jsme tady, tak tamhle vidím nějakou pampelišku, tak bychom ji mohli pokácet a odníst si domů s ním materiály. Na tu naší stavbu. Protože jestli nám v našem okolí dojdou ty pampelišky, tak bychom stejně potom běhali bůh ví kam je těžit. Takže proč to nevyužít, když tu teď jsme. Pampelišku jsem pokácel, ale zaujalo mě, co tady svítí to žlutý. Jo, to je nějaký ten medík, OK. Ten si můžeme vzít. Tady je jako docela velký prostor, kde nic není, ale co to je tamhle to? Tam to vypadá toxicky, to by mohl být ten důvod, proč potřebujeme tu plynovou masku. Protože tamhle to vypadá jak nějaký plyny, nějaký smrady. Ale to asi půjdeme prozkoumat až později. Myslím, že tam teďko nejdem. Vezmeme si tady tu naší pampelišku, kam nám spadla. Tady si ji pozbíráme a vrátíme se k domovu. Ale cestu jsme potkali vodu, ale tím, že mám plný ruce, tak do ní nemůžu praštit. Super.
Takže to musím nejdřív zahodit, praštit, voda nám padne, vypít a zase to pozbírat. No tak to je super. To je škoda, že do toho nemůže strčit tady těma klackama nebo něčím prostě. To musím takhle odkládat. Tady je další voda, ale by se mi to zase chtělo pokládat. Já mám zatím vody dost, já není prdím. Posadím se s váma, že toho budu za chvíli litovat. Jo, to jsem asi nechtěl úplně zapálit, ale to nevadí. Teď jsme u toho analyzéru, takže máme novou část z toho mravence, tak si to analyzujeme. Jo, ale zdá se, že tady nemáme nic úplně zajímavého. Tak jsme tu, tak materiál rovnou takhle naházím do těch zdí, co tu máme připravený. No a podíváme se tady ve workbenchi na ten novej... Na ten novej nástroj. Co to rovně kouslo, nebo se mi to zdálo? To se mi asi zdálo. Máme tu ten Larva Blade. Ale my furt nemáme tady ty kůže, jestli se nepletu. No fakt tu do mě něco, jo, zase ta masařka bláznivá. Já nevím, že na ně mám dneska jaký štěstí, že po mně prostě jdou. Tako do mě klovla a odletí. Bože můj. No, tuhle tu kůži teda ještě nemáme a dokonce nebudeme mít ani dva ty zuby, ty larvy. Takže to si neuděláme. Ale mohli bychom si udělat tady ten, tu palici z těch mravenců. Protože na to si myslím, že ty mravenčí párty tu někde máme, tady. Aha. Tak si ji vyrobíme. Tak zbytek věcí si tu uklidím a půjdeme ještě dneska vyzkoušet, protože na to jsem fakt zvědavý. Na to se zvědavý, jestli bude lepší, nebo jestli to bude vycházet na stejno. A doufám, že bude teda podstatně lepší. No, ta palice teda vypadá všelijak. Musím říct, že to není nic úplně vzhledově pěknýho. Ale to není tak důležitý. Důležitější je, jak bude fungovat. Tak, mohli bychom vyzkoušet i na tom červeném. Na to jsme potřebovali 3 rány tím kopím. Tak to je fajn, to vypadá dobře, to se mi líbí. Najdeme ještě něco dalšího, na čem by to šlo vyzkoušet. Něco na zabití. Upéct nic nemůžeme, bohužel, nic nemáme. Takže musíme najít něco, co bychom snědli, něco, co bychom upekli. Tak, co nějakou larvu třeba aspoň, ne? Hele, tady jsme našli ten klej. Takže ten si myslím, že se dá vytěžit lopatou. Takže to taky rovnou vyzkoušíme. A něco jde po nás. Tady ten hajzlik, jo. Šup, a není. To je dobrý. To je dobrý, to se mi fakt líbí tohle. Evidentně ty lepší zbraně teda budou mít velký vliv na tu naší efektivitu. Takže budeme muset se podívat a zkusit najít i ty lepší nástroje. Nevím teda úplně kde co. Asi se pustíme do všech těch živočichů, co jsme viděli. Zkusíme zabít úplně všechny. Pravděpodobně z nějakého živočicha se budou dělat ty lepší nástroje. Ale to si necháme na další díl. Vytěžili jsme ten klej, takže si ještě uděláme analýzu toho kleje. A naučili jsme se armor dummy. Tak to je dobrý, to bychom mohli mít konečně něco, na co by se mohl dát ten, to brnění, který nepoužíváme, jestli jsem to dobře pochopil. No musím říct, že tohle jsem si ani nevšiml, že jsme se naučili. Je tu toho nějak víc, než jsem si myslel. Pasti, jasně. Tady máme dokonce z kleje, se dají dělat i stavby nějaký. Do toho se asi úplně teď nepustíme. Já vám děkuji za sledování tohoto dílu. Mějte se hezky. A u dalšího videa. Ahoj.